Řekni to ještě jednou. Znova, počkej, znova. Víc nalevo. No, dobrý. Já jsem trefil někoho, koho jsem nechtěl. Pojďte na Arošta! Ne, mě ne, ty šašku! Já mám foťák! Jdeme moderovat stru. Jdeme moderovat! Nějaká poslední slova k plesu? Bylo to super. A víš, co dobrý? Že slepoš nešla do schodu po čtyřech. Ne. A my tímto děkujeme všem, co vykoupili naši tombolu a přispěli tak na stavbu nové klubovny. Děkujeme. Já jsem dodával tombolu a stejně jsem se nestihl koupit.